ta Chelsea jako má docela šance. Myslím si, že jako přehraje ty týmy, ale prostě body neudělá. Vy třeba West Ham, tam zase rozhodla podle mě ta neproměněná penalta, protože neby Chelsea vedla, si myslím, že jako ten obraz hry nebyl špatný jako z její strany. Je pravda, že jako ono se to navazovalo na tu minulou sezonu, co se týče jako postavení v tabulce a jako úspěšnosti přivést jako ty tři body, ale co se zase jako musím zastat Pochettina, tak chybí prostě 12 jako hráčů a z toho 7 bych jako v klidu udělali prostě tu základní sestavu. Já jsem včera viděl na Twitteru dokonce potom, jak se prohrál s tím Bournemouthem, jak vypadá 11 Chelsea, když je jako zraněná, jo? Takže to jsem si říkal, tak tohle tým jako možná na top 4, a potom, co prostě nenastoupil ani Caicedo. Tak jako samozřejmě ta situace je špatná, ale až se vrátí ti hráči, tak věřím, že nevím, jestli top 4, ale top 6 bychom teoreticky možná mohli jako napadat. Ta hra není zas tak zlá. No ale až se vrátí ten James, to je pořád do kolečka třeba, když si vypůjčím jeho, tak neměl by on třeba se začít učit od vás, aby ještě začal hrát FIFU, protože to fakt vypadá jako začarovaný kruh. To no, ale zase když je na tom hřiště, jak je jako fakt výborný, že jako musím říct, že celkově ta jeho forma, když už je o to, každý, kdo hrál fotbal a vracel se po zranění, ví, jak je těžký se do toho dostat. A on mi přijde, vždycky se do toho dostane a pak znova. No, to je, ale ve Fantě ho mít nechceš? No to ne, no. Mně tam ten Gusto za 4 miliony nevadí. No jako. To je krásný, to neurazí. Ale co ten Chilwell teďka? Ještě navážu na toho Gusta, ale on určitě přijde den, kdy ten Gusto jako z té sestavy vypadne, protože jakmile Reece bude 100% fit, tak bude jako hrát a Gusto bude dostávat si, myslím, takových jako 20-30 minut max. Chce no. To odhadnout, posadí ho na lavici, no. A pak do toho házím ještě toho Chilwella. Takže jsem si říkal, jo, dobrý, spasí mě to. Tady bude čistý konto. Myslíš left wing Chilwella? Projekt Pochettina, který úplně se jako nesetkal s pochopením fanoušku Chelsea, kdy prostě tam máme Mudrika, že jo, za nějakých 60 milionů nebo 80 jako s bonusama, já už ani nevím, a dává se prostě prostor levýmu fullbackovi, no, kdy vlastně i na jeho úkor, že on hraje prostě toho wingera, tak Colville hraje prostě levýho obránce a celý to tak nějak jako působí prostě na mě jako nešikovně. Teď teda konečně Chilwella posadil, hrál Mudrik, nehrál úplně nějak jako světově, jo, na fantasy to rozhodně není, abych si ho tam dal. Co vlastně, Johnny? No hlavně na tu cenu, že jo, tak prostě logicky, za kolik Mudrik přišel, tak se očekává něco. Hlavně já si myslím, že neby udělal 3 body na Liverpoolu, jak běžel sám na bránu v tom nastavení, že by ho všichni brali úplně jinak, mohla ta sezóna pro něj být úplně jiná než teďkon, jo. Takže prostě ty momenty, že jo. Tam musí být moment, kdy prostě on rozhodne zápas a bude jako v laufu, ale jakmile prostě bude sedět jako na lavici a bude hrávat 10-15 minut, ani to ne, tak prostě on si tu confidence jako nezíská.